podívejte se, tady je taková destička. Zdá se, že tady píšou, je tady jakože seznam předchozích majitelů, nebo spíš předchozích vítězů. Páni, jeden muž je tady několikrát. Von Karma. Hádám, že to byl cizinec. Ano, pravděpodobně. No, ať už je odkudkoliv, musel být úžasný žalobce. No to jo, to si ano. Ráda bych se s tím panem Von Karmou někdy setkala. Když to tak říká, to jméno skutečně jako zní. Dobře, ale to mi příliš mnoho nepomohlo. Nic dalšího tu nějak nevidím. Jenom nějakou pěst, no ale... Aha. A já se na to nemůžu zeptat. No vlastně, počkat, možná takhle? Ne. Tak se na to zeptáme. Takže jinak řečeno, ty jsi byl nejlepší z nejlepších tenhle rok, ha? Ten svůj hloupý pohled si můžeš schovat na někoho jiného, Rajte. Ztratil jsem den práce, abych dostal tuhle věc. Ha? A proč? Musel jsem jít do té, jakože na policejní stanici kvůli tomu ceremoniáři. Já neumím říct ceremoniáři, abych dostal tenhle zničený štít. Na policejní stanici? Ano. Přímo vedle, jako... Aha, no tak jakože na tu hlavní, no, tak police station, police department, no, tak zkrátka. Ty jsi tam byl taky, ne? Kde detektiv Gumshoe pracuje, ano. Zajímalo, jedna věc mě na tomhle štítu zajímá, proč je zničený? Záleží na tom. Mám na starosti daleko důležitější věci. O, přesně. Nezdá se, že by mu na té ceně příliš záleželo. Ať už je to dobře nebo špatně. Včera byl pro kancelář žalobce velice náročný den. Možná bychom se ho měli na to zeptat víc? To je dobrý nápad. Mohl by si mi říct něco více o včerejšku od dní vraždy? Včera bylo v kanceláři žalobců tradiční čistící den v uvozovkách. Čistící den? Vzhledem k tomu, že pracujeme s policií, tak máme u sebe, tak třídíme a zařazujeme všechny důkazy pro ukončené případy. Říkáme tomu transport důkazů. No, spíš předávání důkazů asi, no. Jinak řečeno si čistíte ruce od starých případů. O, a další věc. Včera byl ještě ten ceremoniář na policii. Na té základně, no. Bylo tam obvyklé procházení a odměňování pro... jakože úspěšné policejní důstojníky a žalobce. A právě tam si dostal ten štít? Včera odpoledne jsem byl na té policejní stanici. Zpátky jsem se vrátil ve 17:45. 3 minuty před 17:45. To je docela přesné. Lidé jako já a pan Edgeworth jsou hrdí na svoji vlastní přesnost, pane Rajte. Ne... Ve svoji paměť mám jenom malou tu, jako v své paměti věřím jenom málo. Jediná věc, které skutečně věřím, jsou solidní důkazy. Aha, takže Edgeworth parkoval. Dobře. No má parkovací lístek teda. Jo, že tam je jakoby ta parkovací stanice, takzvané parkovací píchačky bych to nazval. Na tom parkovišti. A vražda se stala zhruba ve 14:06. Přesně ve 14:06. Takže vražda se stala přesně v tu chvíli, co jste se vrátil. Co, Rajte?
Jo, byl bych rád, ocenil bych, kdybys namířil ten svůj podezřelý pohled někam jinam. Co nebo kdo je zase toto? Promiňte mi, ale je toto Miles Edgeworth, pan Edgeworth, je tu někde přítomen pan Edgeworth? Já jsem Edgeworth, co se děje? Jsem zde, pane, na žádost šéfa, pane, mám pro vás zprávu, pane. Zprávu? Co? Našli jste snad nějaké nové důkazy v případě proti hlavní žalobkyni Sky? Jove? Vůbec se mi nelíbí, kam tahle konverzace směřuje. Skyová, pane? Ne, pane. Žádné jméno tohoto druhu, pane. Ne v tomto reportu, pane. Myslím si, že jsem právě slyšel... Jakože si odfrknul, jakože... Možná, nevím. Nevím. Zcela jasně jsem se vyjádřil, nebo jakože dal jsem na policejní department, prostě na policii jsem dal zcela jasnou žádost, ne? Potřebuji se soustředit na zítřejší soud, takže mi nenoste nic, jakože nic, co s tím nesouvisí. Pane, ale pane, já jenom tady plním rozkazy, pane, řekli mi, abych vám tohle přinesl. Nechci porušit vaše jako dohody s námi, dejte mi své jméno. Ano, ano, pane, Meekins, pane, důstojník Meekins. To je jméno. Dobrá, důstojníku Meekinsi, vezměte si svou zprávu a odejděte. A hodně štěstí s tím povýšením příští měsíc. Ale pane, já nevěděl. Chudák. Zdá se, že ten den, co rozdávali mozky a hodně štěstí, zrovna chyběl. Jakože v ten den, co se rozdával mozek a štěstí, tak zrovna chyběl. Rajte. Ano, pane? Nachytal mě. Jak jistě vidíš, jsem zaneprázdněn. Můžeš odejít. Raději udělejme to, co říká, pane Rajte. Oběť byla detektiv ze stejné kanceláře, jako departmánu, jako byl tady ten strážník. Běž na tu stanici, můžeš se tam dozvědět víc. Děkuji. Zdá se, že se aspoň konečně uklidnil. Dobrá. Co to tam pro boha zase je? Co to... To? By? Fiu, konečně jsme tady. Proč by detektivy umístili tak daleko od kanceláře žalobců? Kanceláří. Zabralo nám to 30 minut, taxíke. Taxíke nám to dalo 30, zabralo 30 minut a to ani nebyl takový provoz. Popravdě řečeno, to jsem... Povedli řečeno, tady na policijní stanici jsem poprvé. Ho? Počkat, co je tohle? No to by mě taky zajímalo. What the f... Hruza, proč se to tak kejve? Počkat, já vím, to je Blue Badger. Snaží se z něho udělat policijního maskota. Haha, no tak to hodně štěstí. Páni, pane Rajte, vy o té policii víte docela dost. I tak nějak je mi povědomí, nějakým způsobem. Zapomeň na Blue Badgera, kdo to stojí vedle něho? Někdo, kdo vypadá jako kdyby s tím Blue Badgerem tancoval? Oh, všiml si mě. Jistě, ale jasně sem běží rychle. Hej, aha, Gamšu. Co tady děláš? To říkám já, detektive Gamšu, jako to je moje hláška. A konkrétně proč tam tancujete? Co? No...
No, aspoň se nezdá, že by byl zaneprázdněn. To je šance získat z něj nějaké informace. Hej, musím tě ubezpečit, že jsem velice zaneprázdněný muž, kámo. To teda jo, hlavně tancovat před policejní stanicí, WTF. Dám ti jednu radu, kámo. Raději by si neměl souhlasit s tím, že budeš obhajovat to podezřelého v tomhle případě. Proč ne? Ho? No... Protože ta hlavní žalobkyně se přiznala ke svému zločinu. Říká, že nalákala toho detektiva do těch kanceláří žalobců a zabila ho. Ale co když neříká pravdu? Ano, no, ne, ale no tak kámo. Proti ní je několik důkazů. Ale co když ty důkazy jsou podvrh? Hej kámo, můžu s tebou mluvit na moment? Ha, já? Proč na mě ta malá holka tak útočí? Je spojená s podezřelou. Je to sestra Lany Skyové. Wow! Malá sestra, hlavní žalobkyně! Prosím vás, jenom vyšetřujte tenhle případ opatrně, jakože bez... Neopatrně. Jakože... No, obezřetně, dobrá, vědecky. Ano, pane, a mimochodem... Možná chcete, jako své hlasy, nechcete tak křičet. Nechcete, aby vás někdo slyšel při používání slov jako podvrhnuté. Ho? Jenom... Dneska jsou to docela jako... Je to u nás celkem problém. Jako ožehavé téma. Takže co tady děláte, detektiv Gumshoe? Já? No nic, skutku. S kriminálky mě vyškopli. Detektive Gumshoe, a co jste udělal tentokrát? Co chcete říct co ti myslíš tentokrát? Tak, co se stalo? Vím, že věci, jakože teďka je to celkem zaneprázdněné, chci říct, když je ten případ mé sestry a tak, je to pravda. Nikdy jsme nezažili, aby hlavní žalobkyně někoho zabila. Pouze nejvyšší šarže mohou teďka vstupovat do té jako nadčas kriminálky. A ten nejnižší šarže, která se tam dostane, je šéf detektivu. Je náš šéf detektivu. Nepouští dovnitř žádné jakoby neprůměrné, ale jakoby takový ty obyčejný detektivy. Nikoho z vás? Vím, že tohle je důležitý případ, ale není to trochu divné? Takže nicméně myslel jsem si, že bych mohl strávit den, že bych si zatancoval tady. A není něco jiného, co byste... Neexistuje něco jiného, co byste mohl dělat? Kámo, přímo šéf policie řídí tohle vyšetřování. A důstojník Marshall byl přidělen na to parkoviště. Důstojník Marshall. Když o tom tak přemýšlím... Zdá se, že Emma zná toho týpka, Marshalla. A že ten strážce zodpovědný za... Jakože asi, že jde o strážce zodpovědného za to místo činu. To je asi všechno, co? Tak jo, Gumshoe, tak si tady tancuji, já jdu dovnitř. Nejdu dovnitř. Žít sem. Čekaj, ptáme se ještě na něco Gumshoea. Co se mi řekne Edgy? Edgy tu není, dobře. Počkej, není tam to samuraj? Tady tohle? Páni! Jo, jako soška. Je na ní karta. Pět z mrtvých, Wendy. Wendy? To někdo, jméno už jsem někde slyšel. A mimo to, je tady velký styl samuraj. Páni, já jedno chci.
Aha. U jeho nohy je něco napsáno. Mezi kamenem a tvrdým místem, Wendy. Je tady snad nějaká žalobkyně, která se jmenuje Wendy? Nemyslím si. Takže Edgy má lásku. A už je tam třeba ona? Není. Tak ještě zakamšujem, jdem. Trochu složitěji, ale jdem zagamšujem. Co bych mu mohl ukázat? Jo, já jsem se nepojel tady na tu kartu, že jo? Na ten lístek parkovací. Je tam něco? Co by stalo za řeč? Miles Edgeworth, 17.12. Je to datováno na den vraždy. A vražda se stala 3 minuty poté, co Edgeworth zaparkoval. Kéž by jenom jako byl zdržen na nějaký, ještě na jednom semaforu. Tak bys byl zapleten do celé téhle věci. Pravděpodobně. Jenom vám to ukazuje, že nikdy nevíte, co se stane, když jedete i na žlutou. Jako na žlutá světla. Když někde projedete na žlutá světla. Takhle ptáme se Gamšua na něco. Co třeba to IDčko? Detektive Gamšu, co byste mi mohl říct o tomhle? Hej kámo, tohle je detektivní ID karta. Nemůžeš si to jen tak nechat, musíš to vrátit na policii. Lidé jako ty mě neustále dostávají do nějakých trablů. Což znamená, že detektiv Gamšu velice často ztrácí svoji kartu. Podívejme se, Bruce Goodman. Goodman. To zní povědomně. Neha, má chyba. Ale nepracovali jste spolu náhodou, jakože v kriminálce? Wow, už si vzpomínám. Bruce Goodman. To je oběť. To jsem si myslel. Můžete nám říct víc, detektiv Gamšu? No doufám. Bruce Goodman. Takže tahle ID karta patřila v oběti? Byl detektivem jako já. Detektiv Bruce Goodman. Nemyslíte si, že je to divné? Chci říct... Proč by ta ID karta oběti ležela na zemi, kde jsme ji našli? No, detektiv Woodman měl být celý den, měl být včera celý den na stanici. Probíhalo totiž předávání důkazů v případě, který měl před 2 lety na starosti. To pan Edgeworth zmiňoval taky, ale... Detektiv Goodman byl zabit v kanceláři žalobců. V kanceláři žalobců. No, to je ten problém. Je to těžké říct, ale... zdá se, že hlavní žalobkyně Skyová mu ho tam zavolala na to parkoviště. Což Lana přiznává. To jsi mi toho řekl, Gamšu, čověče. To jsi mi toho řekl. Už mi něco řekne. Není tam. Tak jdeme zpátky na parkoviště. A já zkusím zeptat taky na to. O, tahle karta. Prodavači obědů akceptují pouze cash, žádné karty. Zvlášť pokud ta karta patří někomu jinému. Ne, tohle není kreditní karta, je to identifikační karta, patří detektivovi. A vy mi to ukazujete to mně, dám mě z obědy, proč? To je jako kdybyste ukazoval nějakou šunku detektivovi.
jako proč si, proč mám vždycky pocit, že si někdo ze mě střílí, nebo jako že mě utahuje ze mě. A můžu jít dovnitř třeba? Nebo počkat, je tady něco s Gumshoem zas? Ne. A můžu jít dovnitř teda? Nemůžu. Zkusíme za Edgym. Co ty šachy? Hele, šachy. Nejsem, jakože nejsem úplně dobrý v šachu, ale zdá se, že modrý je tak trochu v problémech. No dobře, ještě, že jsou tam černé a bílé, že jo. Rudí králové, to znamená jezdci v našem případě, obklíčili modrého krále. Ho? Jo, tihle koně jsou jakože rytíři a jejich no meče mají skutečně ostré okraje. Jo, podívej se na tohle chudého krále, jeho hlava je tak trochu bodlinatá, trochu mi to připomíná vás. Jo, vím, ale ne. Ale není ta, ne, ale není pointou obklíčit krále. Co ty knížky? Wow, to jsou všechny jakože případy? Jsou, je to zaplněné až po strop, dokonce je tu i žebřík. A to už jsou jakože tak jako, ne, jakože jsou fakt tak úsounké. Co bude a co dělá, co s tím dělá, když získá nový případ? V skutku, pane Rajte, jak je to neobvyklé pozorování? Myslím, že to měl být kompliment. Hele, Majs má notes. Co na notesu? Pracovní stůl. Aha. Je docela uklizený, jak by jeden překoukal, jaký krásný stůl. Jednoduchý k použití, hezký na pohled. Je tak vyleštěný, že dokonce vidím svůj vlastní odraz. Já bych se raději na sebe nedíval, když pracuji. No dobře, ale co teď? Mohla byste se podívat na tohle? Vy. Ano. Řekl jste, že chcete horký čaj, že? Ne, ale děkuji. Ani se na mě nepodívala, aha. A bleblebleble. Počkat, co když by mi řekla víc, když jí ukážu, že já nejsem žalobce, ale obhájce. Obhájce musí být schopen bojovat. Co vy? Myslíte si, že můžete vyhrát? Co tak, kdybyste zkusil Launchland Speaker Supreme Launchbox? Páni, je to jako nabité. A Box of Pickles, tak a Pickles jsou ty, myslím. A Pickles, to jsou takový ty, mám pocit, okurky, ne? Takový ty malý, nakladačky. Ale možná se mýlím. Možná se mýlím, teď si mi někdo vysměje. Ty vole, Fire, úplně mimo, vole. Já mám pocit, něco mi to říká. A docela jakože smutný obě, když bych to měl nějak zhodnotit. Co nůž? Jo, to je úplně to stejný. Je zajímavé, že ukáže prázdnou ruku, když mi dává čaj. Oni si musíme vytáhnout něco z Gumshoea. Nalezený v autě pana Edgeworta, probodnutý nožem pana Edgeworta, ha. Co podnítilo hlavní žalobkyňského udělat takovouhle věc? Počkat, nechtěl jsem říct, chci říct jistě, samozřejmě to udělal někdo jiný. Někdo, kdo musel mít,
Někdo, kdo musel mít něco proti panu Edgeworthovi. Auto a nůž? Se skutečně zdá až moc jako dobře zorganizováno na to, aby to byla náhoda. Chudák pan Edgeworth. Co se stalo? Co se mohlo stát? Musíme zjistit něco víc, co se děje s Edgeworthem. Aha, takže teď mám jít za Edgeworthem, jo. Hádám. No dobře, ale co s ním? Páni, jaký to výhled? Musí být hezké mi kancelář na 12. patře. Hádám, že by ses mohla díky tomu cítit důležitě. Kdybyste se snažil vyskočit z okna, tak čas dopadu na zemi by byl... Mám to. Přibližně 30-23 vteřin. Skvělý. To je v skutku užitečné vědět. Co je to? Vypadá to jako nějaký štít. Je zničený. Možná, že z čokolády a on si kousek ukousl. Zdá se, že to vypadá, že je to děláno z bronzu. Jakože se zlatým platinováním. Jakože moc velkou cenu to nemá, asi maximálně $70. Tahle dívka musí ocenit cokoliv, že? Zajímavé, co znamená to velké K, mysteriózní, my už to ale dávno víme. No dobře, tak to mi vůbec nepomohlo, ale... Uniklo mi něco? Počkat, třeba Gumshoe se mnou může mluvit zase. Ne? Co zeptáme na tu cenu. Hele, to je ono. To je ta cena krála žalobců, kterou včera Edgeworth dostal. Pane Edgeworth. Byl jste přítomen tomu ceremoniáři detektive Gumshoe? Samozřejmě, kámo. Sám jsem dostal cenu za něco. Gratuluji. Zajímavé, proč je tou cenou štít? A proč je zlomený? Existuje proto důvod. Řeknu vám, co to je později. Zase, že zapomněl. Ale byl jsem hrdý na pana Edgeworta, že získal tu cenu. Jo, dokonce má v těch kancelářích žalobců nějaké pochybovače. No, to jo, slyšeli jsme o těch pomluvách. A teď nám něco řekneš? Opět je v těžké pozici. Opět? Jo. No, všechno to začalo s tou vraždou obhájce. Hemonda teda. Ale Edgeworth byl zadán nevinným. Poslouchej, kámo. Okolo Edgeworta tu vždycky byly nějaké pomluvy. Nebo spekulace. Podvrhování důkazů, uzavírání dohod se svědky. Nic se neprokázalo, ale vždycky se šeptali nějaké pomluvy. A od té chvíle, co byl obviněn z vraždy, tak už nikdo nešeptá. Prakticky křičí. Ale proti němu nejsou žádné důkazy. No, pane Edgeworth vždycky... Měl neuvěřitelně silné vztahy s těmi nadřízenými. Je pouze přirozené... ...že Jirka bude zívat. Že by lidé pojali podezření. Neměl jsem žádné ponětí, že tak jako...
jakože tak po něm jdou. Nicméně, ten poslední případ odstartoval nové spekulace. Lidé říkají, že jediný důvod, proč vzal tenhle případ, je protože se sám chce stát hlavním žalobcem. Cože? Ale já vím pravdu, kámo. Nikdo nechce být tím, kdo žaluje, nebo kdo je žalobcem hlavního žalobce. No, v případě hlavního žalobce. Pan Edgeworth, jakože prostě schytává, to tady schytá v tomhle případě. Dělá to za nás, za všechny. Tak jdeme za Edgy. Jdeme mu pofoukat ramínko. Aha. Tak nejdeme mu pofoukat ramínko.